hodin ráno došlo na železniční přejezdu Slatiňany Vlčno v tragické dopravní nehodě, při které zemřeli dva muži ve věku 53 a 55 let. Policie zatím zjistila, že řidič dodávkového vozidla vjel na železniční přejezd právě v době, kdy projížděl osobní vlak. Došlo ke střetu, který bohužel oba muži nepřežili. Thank you.